Tak, dámy a pánové, milí štíři, milé štírky, jdeme se podívat na vás, co vás čeká a nemine, na co se můžete v dubnu těšit. Duben nám prostě započíná takovou sféru znovuzrození, silní jedinci přežijou, ty slabší uvidíme, je to hodně zvláštní doba, jak jsem říkala, číslo 4 je opravdu procházka bouří a buď se to naučíme milovat, anebo propadneme prostě nějakým úzkostem. Takže vlastně pořád, co nás nezabije, to nás posílí a budeme se na ten měsíc těšit. Já doufám, že mezi vámi štíry a štírkama, ať už jste sluneční znamení nebo ascendent, tak že se těšíte spíš na to, co se v té bouřce naučíte a co najdete, a že to pro vás bude krásné období a jdeme se na to podívat. V tuto chvíli už mi zbýváte jenom vy a střelci, aby jsme se podívali, co ten duben, co ten apríl přinese. Samostatné video o dubnu a o apríli už jsem dávala možná před 3 týdny, takže to jste si určitě asi přečetli skrze úplněka novoluní. Další důležité aspekty v tom měsíci na astrologii. Teď úplně jsem neměla čas vzhledem k dalším okolnostem, ale to nevadí. My se držíme intuice a u vás to problém není, protože tu intuici vy máte velice silnou a hlavně vy v sobě máte takovou tu zdravou, drzou sebelásku a to já na vás miluju a to je úžasný. A to si ponechte. Taková ta zvláštní vášeň prostě k životu. Takže zlatíčka, štíři, jdeme na to. Požádala jsem naše archanděly Michaela, Gabriela, Ariela, Rafaela a jdeme na to, co vás čeká a nemine. Tak, máme tady zajímavé kartičky. Úplně bych neřekla, jakoby, nechci říct, že to jsou špatné karty, ale víceméně možná ten duben vám přinese něco, nad čím se možná budete muset zamyslet. Možná tam jedete v nějakém módu, který jste si mysleli, že je fajn, ale přesto všechno, tím, jak vy se snažíte i hodně pochopit do hloubky různé situace, to, co se děje, komu se co děje, tak se možná zamotáváte do činností, které úplně už nejsou vaše, nebo kterým už byste se neměli tolik věnovat, protože je tady karta 8 mečů a 7 mečů. 7 mečů je nutnost transformovat myšlenky a 8 mečů je takovýto vystup z toho, co už není pro tebe. Někdy se člověk prostě nechtěně zamotává do takového toho stereotypu. Já jsem o tom nedávno i teď mluvila. Jde o to, že vůbec nesoudím, nekritizuju vůbec, protože člověk, který v něčem je týden nebo měsíc, se vůči stejné okolnosti chová jinak než ten, který v tom třeba žije 10 let, protože prostě se do toho nějakým způsobem dostal a tak už prostě má pocit, že nevidí tu cestu ven, nevidí, že by mohl něco udělat jinak. Prostě už má pocit, je to můj úděl. A tady je prostě vidět, že vy cítíte, že máte něco udělat jinak, že máte z té klícky, z té situace vybruslit. Může se to týkat hodně věcí. To SMČ se jmenuje vměšování. Jsou to takový ty závazky. Některý jsou dobrovolný, některý nedobrovolný. Může to být styl nějakého života, může to být péče o někoho, může to být nějaká práce, zvyk v nějaké práci, může to být nějaká profesní nebo i podnikatelská oblast. A můžou to být i prostě takové ty věci, které člověk platí. Čím jakoby pořád se těší, nebo jak bych to řekla, leasing, hypotéka, něco. Jo? Teď zase, aby se na mě tady nevrhla hromada, jako jak to mám asi dělat. Jsou někdy věci, kterými se obklopujeme, nebo hodně lidí se obklopuje, protože si myslí, že jim to činí radost. Ten materiální svět. Ale ono nám to bere tu svobodu. Ten materiální, hmotný svět nám bere svobodu. A vím, že vy, štíři, máte rádi krásu, máte rádi materiální svět, ale pozor na to, aby vás to nesvazovalo a neokrádalo o to, abyste třeba mohli se jinak pohybovat, jinak cestovat, něčemu se věnovat, nějak studovat, protože i to stojí peníze. Takže a to bylo úplně to první, co mnou prošlo. Zaměřte se na to, čemu teď věnujete finance. Co teď si říkáte, že musíte pořídit, koupit, zaplatit. Všichni platíme nejen elektřinu, telefony, pojistky, že jo, to je jasný. Bez toho bychom nemohli fungovat. Ale jestli je tam něco, co držíte materiálního v životě, co vám brání, abyste mohli dělat nějaké své sny,
Někdo se řekne, ale ono to tak musí být a tohle a teď tam jsou přesně takový ty, já tomu říkám ty sedláci, který prostě, ale to takhle musí být a tohle bychom měli být. Zkuste se nad tím zamyslet, jestli je to opravdu to vaše praví, protože nedarmo se říká, nejprve se zeptej, co ten člověk má, nebo ono to je tak jak formulovaný, a jestli je ochotný se toho vzdát, aby se uzdravil. A to bylo to první, co mě napadlo. Ano, můžou to být ty práce, vztahy, péče, takový to, jo, já to musím dělat, protože ségra nemůže, nebo já to musím dělat, protože, já nevím, teta už něco nemůže, nebo v práci, když to neudělám, tak ta firma padne, jenomže ta firma třeba není vaše, takže zase pozor na to, jo, jak k čemu přistupujete. Může to být prostě i takový to, ale ty mé kamarádky, co by beze mě to dali, a co ty děti, a když jim tu svačinu nedám, tak si ji zapomenou, budou hlady, no tak budou hlady, prostě tak příště se budou pamatovat, že vy nejste tady 24 hodin a jestli tu svačinu musí vzít a tak dále. Takže jo, teď jsem zase chtěla něco prostýho, ale necrcejte se s tím, jo. Zkuste se nad tím zamyslet, jestli opravdu si hrajete na spasitele, na nějakýho prostě mesiáše a snažíte se jako všechny zachránit a vést a já nevím co všechno a jestli je to opravdu to vaše pravý ořechový, jo, protože tím byste si ubírali svoji vlastní energii. A když k tomu tady vidím ještě tu kartu 7 mečů, tak je to opravdu nutnost přetransformovat vaše myšlenky, k čemu věnujete pozornost. Vy byste totiž měli, hlavně teď v tom dubnu, očividně tedy, možná už jste teda, když se to ukazuje takhle, tak už jste možná najeli na něco v tom březnu, v tom marci a zaměřte se na to, jestli nevěnujete opravdu tu energii těm, jako a ty bys měla dělat tohle a ty tady na to zapomínáš a takhle by tohle se mělo věnovat a tady to je strašný a podívej se, co se tady děje. A vy zapomínáte na to vlastní jádro. Zase jsme u toho, dělá vám to dobře, vy jste spokojeni, jste na dobrém místě. Jo, a teď zase, kdo chce, hledá způsoby, kdo nechce, hledá výmluvy. Takže zkuste se zaměřit na to, proč se cítíte, jak se cítíte, jak jste šťastní tím, protože máte svý koníčky, aktivity a zamyslete se prostě nad tím, jestli zbytečně, jo, já to useknu, protože stává se mi, že teď už nále u některých klientů dříve bylo, že hledali všechny možné aktivity ven a ještě tohle budu dělat a tady si přidám jedno studium a tady jednu práci. A já říkám, a když jsi jako nemocná nebo tohle tě bolí, tady zastavit se, odpinknout všechny ty aktivity, zastavit se a začít u sebe. Byť kvalitním spánkem, kvalitní knížkou, poslech hudby, cvičení, meditace, nějakou práci, kterou máte rádi doma pro sebe. Mluvím i k chlapům hlavně, protože chlapi mají tendenci, protože ještě říkám, chlapi to mají oproti ženským úplně jakože těžší, protože jsou a byli vychovávaný takovým tím jako stylem, že chlap tohle musí zvládnout a bla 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 a ještě vlastně takový to jsem chlap a prostě takový ty dogmata, jo, takže z některých chlapů prostě i ta minulá doba a bohužel některé maminky a i některé manželky z nich dělají prostě potom taky ty duševní mrzáky a je to velká škoda, jo, protože z chlapů by měl být super parťák, měli by ty dva lidi být k sobě, ty dva partneři, parťáci, který prostě se navzájem doplňujou, jo, protože přesně člověk by neměl jakoby pomáhat, ale měl by se podílet, jo, na čemkoliv, jo, my oba, že jo, chlap, ženská a vždycky je to v zájmu, jak kdo může, jak je kdo na tom zdravotně, pracovně, protože jsou ty vlny někde prostě jednou ten chlap má více práce, jednou ta ženská, prostě ta doba je jiná a bohužel pořád jsou někde nějaký dogmata, že jako žena z kamene musí všechno zvládnout, nebo teď jsou naopak takový ty, kteří nedělají vůbec nic a myslí si, že chlap je bude zasypávat zlatem, jo, že tam prostě, nevím, to je zase taková ta výchova těch novodobých princezen, ale je to takový divoký, ale já doufám, že tyhle věci vy chápete a měli byste se v tom najít. Já totiž cítím, že začínáte být trošičku ztracený v tom, co se teďkon děje. Já bych vás teďkon poprosila vůči vám, já myslím si, že to cítíte, odpinkněte, zrušte všechny aktivity, které máte, nebo omezte na minimum. Požádejte, co, jak dělat, kdo bude a zaměřte se na sebe. Teď v té bouřce, v tom dubnu, v tom 4. měsíci to bude velice intenzivní. Oni se i astrologicky dějou zvláštní věci, které budou teď procházet a to, co jsem říkala, že co nám rok 2025 pomůže uzavřít, což se vlastně děje, že prostě něco se nedaří, něco někde skřípe nebo vás zdraví zastaví,
tak to je ještě v pohodě. Já se spíš jsem zvědavá na rok 2021, který bude hodně chaotický, právě i vzhledem k těm astrologickým jevům a všechny tyhle věci. Takže že devítkový kalendářní rok, fajn, bude těžký, náročný, ukončí, uzamře, vytvoří prostor pro nový, mnoha způsoby, zastaví. Ale ta jednička 2026 rozproudí a je potřeba, aby z toho chaosu, který možná ještě dost lidí teď má, aby z toho potom nebyl úplně totální chaos. Takže teď je potřeba se zastavit, vymanit se z toho, co vám, nebo co i nám všem nedělá dobře a zaměřit se sami na sebe. Tak jenom jsem měla potřebu tohle prostě sdělit, protože to prostě skrze mě úplně prostě prošlo. Takže milí štírci, štířice, zkuste se nad tím zamyslet a opravdu se zastavit, protože je to váš život, vaše zdraví a nikdo za vás jiný ten nájem platit nebude. Prostě jste tu vy sami za sebe. Jestli vy tady chcete něco konat, tak na to musíte být v psychické i fyzické kondici. Pro ty, kteří pochopili, je tady krásná karta páže, neboli princezna holí a je to karta života, je to karta zkoumání, hledání způsobu, ale radost ze zkoumání, protože hole je naše životní energie a to páže je prostě, když to přeneseme, přeložíme, mladá bytost, která jako wow, to jsou způsoby, tohle udělám takhle, tady zavolám, tady napíšu, tohle vyzkouším, tady se podívám. A je to prostě nadšení pro zkoumání možností, a vyzkoušet si na vlastní kůži, jak to funguje, jak to bude. Je to prostě karta života, objevování a zvědavosti. A to si myslím, že je pro vás to pravý ořechový, takže páže holí. Já vám nakonec toho videjka i vložím ty kartičky, abyste se je mohli podívat skrze sebedotazování. A na konci tady máte královnu mincí, takže já doufám, že ty první dvě karty a to, co jsem měla potřebu vám říct, že to opravdu bude k tomu dobrému, protože královna mincí je pro vás na ten duben, na ten apríl symbolem hojnosti, zdraví, krásy, svým způsobem stability, protože sice stabilita je taky takový mýtus, ale je to takový to, že budete přesně vědět, na čem jste, a i to, co bude dál, a i kdyby se to případně změnilo, tak budete na všechno připraveni. Prostě je to symbol krásy, zdraví, luxusu, rozumu, skvělého učení a absence chaosu. Jo, prostě vyloženě to, co vypukne, hlavně ta první polovina toho měsíce, tak od té druhé poloviny už jenom ta radost z toho řešení a jak to uděláte a z čeho vy se vymotáte a že přestanete věnovat energii ven a začnete ji věnovat sobě, tak v tu chvíli se z vás stane prostě ta krásná bytost, kterou já prostě ve vás vnívám. Já prostě, já vím, že se zase opakuju, ale prostě když si představím štírku, tak mě hnedka vyskočí karta velekněžka, jo, nebo velekněz. Něco, co je takový to, ano, mám se báječně, jsem zdravý, krásný, zdravá, krásná, všechno vím, jsem zvědavá, ráda se učím, zároveň jsem zdravě vyčuraný a užívám se ten život a takhle já vás vnímám a já věřím, že i takhle to budete mít ke konci toho měsíce, takže zlatíčka, mějte se moc krásně, já se budu těšit na zprávy. Já se modlím, ať s vámi ten výklad, to poselství, který mi přišlo trošku mimo karty, skrze vás taky hezky projde a odpadne, co nemáte dělat, a zaměříte se sami na sebe a ten zbytek toho dubna budete opravdu řešit v tom vašem prozkoumávání, objevování, ale i té sebelásce a té péči, kterou prostě máte mít. Mějte se krásně, krásný duben, krásný apríl.